já se musím zeptat, protože ještě jsme Rudoš Vaříčka nepustili ke slovu, jak on si pamatuje Jiřího Hanzelku, nebo jestli jsou nějaké asociace, které mu teď běží hlavou po tom slyšeném. V neděli, prvním plánovaném volnu, se konečně chystám na návštěvu nemocnice. Marně. Udeří neuvěřitelná rána. V sobotu 15. února Jiří Hanzelka umírá. Předvečer mé návštěvy zhasl život skvělého chlapa. Zaskočil mě a čekal mu smrtí. Proč? Má to tak být? Nedokázal jsem si tu návštěvu zařídit dříve? Nedokázal. Některé pravdy zůstanou nevyslovené. To prostě někdy je, že člověk má někdy nějaký špatný priority nebo špatný kejkoupec. Ten tam bude stát ještě hodně dlouho v té Americe, ale pro nám tak už je možná pryč, takže asi tak. Budeme sčítat věci veselé i k zamýšlení. A když Vladimír, když jsme si tady tvořili dramaturgický plán, říkal, čověče, z toho mého rozhovoru stačí dvě ukázky. Já jsem říkal, nechejme ještě jednu, to se bude hodit. Já jsem teprve pochopil, proč je Mirek tolik stál o to, abych sem přijel. Prostě potřeboval nějakého blba. Ale ne, ono to zase jako až tak veselé není, i když myslím si, že tady v té poslední ukázce, která už se nebude opravdu dlouhá, tak tam jsme se dostali do doby, která byla porevoluční a tam se ptáme právě na tu činnost Jiřího Hanzelky po roce 90. Druhé tisíciletí už se počítá jenom na dny. Přivádí vás to k zamyšlení, co nás čeká v tom třetím tisíciletí? Já si myslím, že člověk se zabývá tím bez ohledu na kalendář, co bude zítra, co bude za týden, za měsíc. A bohužel ubývá lidí, kteří myslí dost vážně na to, co bude za pět let. Vaším tématem je tolerance. Myslíte, že to je právě to, co nám teď schází nejvíc? Neřekl bych, že nejvíc, ale hodně. Kdybychom se vrátili k vašemu vztahu s Miroslavem Zikmundem, mimochodem, proč jste se vlastně odstěhoval ze Zlína? On se několikrát posteskl, že vás přemluval, abyste neodcházel do Prahy. Co vás vedlo k tomuto rozhodnutí? Dlouho jsem se vás na to chtěl zeptat. Takovéhle rozhodnutí člověk nedělá nebo nemá dělat ukvapeně. A když ho udělá, tak k tomu musí mít velice vážné důvody. Já jsem je měl. Byli tak osobního, soukromého a rodinného rázu, že se o nich nedá hovořit veřejně. Dobře, tak povězte. Trápilo vás a trápí, že si vás dodnes zaměňují s Miroslavem Zikmundem, že si vás pletou, že občas, když mluví o vás, tak řeknou Miroslav Zikmund a naopak o něm Jiří Hanzelka? Já si myslím, že náš vztah nemůže dostat lepší známku a lepší ohodnocení, než právě tyhle omily. V čem si myslíte, že jste s Miroslavem Zikmundem tak rozdílní jako osobnosti a co vás naopak spojuje? To je otázka, která potřebuje tak 5-6 hodin na rozebrání a hodinku dvě na uzavření. To, na co se ptáte, je podstata našeho života a to se nedá odbít jednou nebo 5 větama. A kdybyste přesto chtěl vykreslit jenom nebo naznačit nějaké takové ty hlavní rysy vaše povahové, ani to myslíte, že byste v tom několika vteřinovém úseku časovém nezvládl? A nebo ten hlavní rozdíl mezi vámi? A myslíte, že by bylo v pořádku, že bych takhle vážnou celoživotní záležitost odbil 5 větama? Vy jste řekl o Miroslavu Zikmundovi, že je hříčkou přírody, protože na něm není jeho věk skoro znát. Ani v hloubi duše mu nezávidíte, že mu osud dopřál to, že může cestovat i nadále? Splnil si třeba sen o Austrálii? Já jsem mu to z duše přál a trošku jsem se o něj bál, protože byl taky na Maledivách a byl na Ceyloně. Byl v oblastech, kde před jeho příjezdem a po jeho odjezdu se odehrávaly boje rázu občanské války. A nepovažoval jsem za úplně rozumné tam jet, když se nechtěl těma záležitostma zabývat do hloubky. Kvůli těm nepokojům a nepořádkům ve společnosti, to je dobrý důvod, opodstatněný důvod tam zajet a pobýt tam, dovědět se, poznat a dosvědčit. Ale kdyby tady byl Mirek, tak by pravděpodobně se bránil tomuhle rozhovoru, tomuhle tématu. Měl by asi pravdu, protože ani lidi, kteří jsou si desetiletí tak blízcí jako my, nevidí nikdy až úplně na dno.
pohnutek k jakýkoliv činnosti. Já jsem si teď uvědomil, že vlastně z Jiřího Hanzelky často promlouval i ten diplomat, protože spoustu věcí uměl říct tak a vlastně tedy redaktorovi v tomhle případě naznačit, že se ptá opravdu tak blbě, že na to odpovídat nebude, ale on na to odpověděl, takže se nikdo nemohl urazit, dokonce jsme to ani nevystřelili nakonec. Karel Pavlištík by měl dostat slovo a vzpomenout na Jiřího Hanzelku. Jura, kdykoliv přijel do toho Zlína a zapadl teda do rodiny naší, jako, tak na něm bylo vidět, co teda jako pro mě bylo úžasné. On věci prožíval hrozně emotivně, hrozně jako srdcem a nedovedl prominout pakárnu. On nedovedl prominout pakárnu na jedné straně, na druhé straně ale strašně, jak si tam, kde cítil srdeční spojení, tak tam fungoval. Tam byl Pitrísek, to byla jedna z mých dcer a prostě, když bylo na oběd kuře, tak všichni jsme věděli, že normálně že dáváme jako kosti na jeden talíř, který si Jura přitáhne, protože on musel sníst křupky. A pak vidím Jirku, kdy se podepisovala charta, on mě zavolal do Prahy panu Krýdlovi a tam prostě byly pro mě osudové rozhodnutí, jak ten Jura to rozčísl. Říkal, Valdom, Vald dětskám. Pak byla další věc, kdy tady ve Zlíně na lavičce Mirek to dával vždycky dobrému, kývl na to, že to, z čeho pan Švaříček potom do té knížky hledal, takže samozřejmě to musel někde najít a to našel, jak on pravil na té alternativě, že o pár baráků dál, to bylo v muzeu, tam, kde je celý ten archiv. A kde se mu to muselo nachystat, samozřejmě, to je logické, ale tam slyším, Mirek mi to řekl na ty lavce a pak říká, ale musí k tomu říct svoje Jirka. A když Jirka se s Mirkem domluvil, tak jsme jeli s první várkou nákladňáku do sedla a tam jsme seděli s Jirkou, Jirku už byl moc záda. A já řeknu tři věci, které tomu Jurovi chyběly. Říkal, já bych vás tady tak potřeboval. To bylo ve chvíli, kdy jsme s Rantuzkovým seděli u obrovské hromady nařezané kulatiny, které Jura musel naštípat do krbu a do sporáku. A věděl, že když měl Mirek takový problém, tak stačilo zvednout telefon a třeba se šla kosit zahrada a bylo to hotové a znám říkal. Víš, ale to já tomu Mirkovi závidím, že vás má. A potom mu závidím, že si s vámi může zaspívat. Že se může na všecko vykašlat a může si zaspívat. A když přišla otázka na to, že to zbalíme od něho, ty krabice, které měl v té garáži naskládané, Mirek u toho byl a trošku do Jury jako šťohrnul, že jako systematik pan Zikmund, prostě, jako když nebyly ty krabice vyrovnané, tak jako to bylo špatné. Tak, on mě o tom vylepancuje až venku, ale ne, to byla taková se, já slyším toho Jirku, když on nikdy nefňukal, ho to strašně bolelo potom jako v tom špitálu, ale nikdy se mu neslyšel fňukat. Vždycky nás vzal, zavedl nás do maštele a tam nám hrál na ty varhany. Ale v tu chvíli řekl, tak mně se to už trochu, chlapče, přeskládalo jinak. Ale že to půjde do Zlína, tak to jo.